Kozí hrádek, rozlohou opravdu malý hrad nedaleko města Tábora, by nejspíše upadl v zapomnění, jako mnoho podobných hrádků a tvrzí, nebýt jeho spojitosti s mistrem Janem Husem. Kdy přesně byl hrádek založen, není známo. Poprvé je zmiňován roku 1377, kdy byl jeho majitelem Vlček z Kozího. Jan Hus byl na Kozí hrádek pozván poté, co musel opustit Prahu. Jedním z míst, kde v utajení pobýval, byl Kozí hrádek. Během svých pobytů zde v letech 1412 až 14 napsal některá ze svých děl a kázal v širokém okolí. Nyní káži mezi ploty, podle hradu, jenž slove Kozí, mezi cestami měst a vsí. Nebo káži v lese pod lipů u hradu. Už roku 1438 hrádek vyhořel, pravděpodobně během vojenského tažení Albrechta II. Habsburského. Roku 1542 je uváděn jako pustý a byl využíván jako zdroj stavebního materiálu. Byl na nejlepší cestě splynout pozvolna a beze stopy s okolní krajinou. Až v roce 1886 historik a tehdejší profesor Táborského gymnázia August Sedláček inicioval odkrývání zbytků věže. V roce 1899 se prací ujal Josef Švehla, řídící učitel v Sezimově Ústí a nadšený archeolog. Díky jeho mnohaleté systematické práci a také díky velkorysému daru prezidenta Masaryka bylo odkryto torzo hrádku a zakonzervováno do podoby, v jaké jej známe dnes. Exponáty shromážděné při vykopávkách jsou umístěny v Táborském muzeu. Co se týče stavební polohy, hrádek díky svému umístění nebyl příliš obrany schopný. I když byl obklopen dvojitým prstencem hradeb, vodním příkopem a valem s palisádou. Sloužil spíše jako zemanské sídlo či menší správní centrum. Z předhradí se do areálu hradu vstupovalo po dřevěném padacím mostě. Za vstupní věží na prvním nádvoří se nacházela kuchyně a strážnice, dále studna tesaná ve skále, je hluboká 18,5 metru. Brankou ve vnitřní hradbě se vcházelo na druhé nádvoří, na kterém stála kamenná obytná věž, dvou až třípatrová, a hospodářské budovy, včetně sýpky. Okolo hrádku vede od roku 2015 necelý kilometr dlouhá naučná stezka, která zábavnou formou s využitím komiksů a interaktivních herních prvků vypráví o Husovi a historii odkrývání hradu. Takže se nebojte vzít na výlet sebou i děti. Určitě se jim zde bude líbit.